Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího experimentu v EAFC 24. Dneska tady máme Ligu smrti, což znamená, že jsem vybral 24 nejlepších týmů, vložíme je všechny do jedné ligy a uvidíme, který z těchto týmů dokráčí až na vrchol a získá titul. Jsou tady opravdu ty top kluby z top 5 evropských lig. Pouze 8 týmů má 5 hvězdiček, a to Real Madrid, Manchester City, Bayern, Barcelona, Liverpool, Arsenal, Atletico Madrid a PSG. Zbývající týmy mají všechny 4,5 hvězdy. Máme tady už půlku ligy za námi a Chelsea je na posledním místě se 14 body. Hochu, co v té Chelsea dělají, to mi řekni. 23. AC Milan, 22. Neapol, 21. Lazio Řím, takže tady máme trojici italských týmů. Poté na 20. místě Sevilla a 19. Lipsko. Pak tady máme trošičku už bodový odskok. 18. Atletico Bilbao, 17. Borussia Dortmund. Když jedeme výš, tak tady máme AS Řím, Tottenham, Newcastle United a nejlepším týmem v té horší půlce tabulky je Atletico Madrid. Na 12. místě Inter Milan, potom Arsenal, v první desítce je Juventus, 9. je Liverpool, 8. Manchester City. Manchester City zatím jako úplně tuhletu ligu smrti nezvládá. 9 výher, 7 remíz, 7 proher, skóre 33-27. Jakože čekal jsem, že Manchester City bude o hodně výš. 7. PSG, stejně budu jako City a taktéž jako Liverpool. 6. Aston Villa, za kterou to simuluju, ta tady pozbírala 11 výher. Sice má skóre minus 5, asi jako to bude nejhorší z těch, já nevím, hoků, prvních 16, tak bych řekl, že Aston Villa bude mít fakt jako nejhorší skóre, prostě minus 5. Ale z nějakého důvodu vyhrává a Aston Villa je před Manchesterem City. Sice obod, ale je. V top 5 zatím sídlí Leverkusen, na 4. místě Manchester United, no a jdeme na prozatímní stupně vítězů. 3. Barcelona se 40 body, na 2. místě Bayern Mnichov se 42 body, no a zatím téhleté lize smrti vévodí Real Madrid, který má 47 bodů. V boji o nejlepšího střelce tady máme samozřejmě Haalanda, Mbappého a Kanea. Každopádně zatím vede se 16 góly Vlahovič a na 2. místě je s 15 góly Rodrigo. Co se asistencí týče, tak tady jsou na děleném 1. místě Díaz a Saka. Oba dva zaznamenali 9 asistencí. Nejlepším brankářem je zatím brankář vedoucího celku Realu Madrid Courtois, který zaznamenal 6 čistých kont. Já jdu teda odsimulovat dalších 23 zápasů a uvidíme, zda Real Madrid tu první příčku udrží a nebo tam vystoupá nějaký jiný tým. Liga smrti je už u konce a na posledním místě nakonec skončilo Lazio Řím se 40 body. Chelsea, která byla po úvodních 23 zápasech poslední pouze se 14 body, teď v té druhé půlce sezóny uhrála 28 bodů a nakonec skončila na 22. místo. Na předposledním 23. místě Sevilla, takže Chelsea opravdu zamakala, byť má teda hrozné skóre, tak aspoň neskončila na tom posledním místě. 21. Atletico Bilbao, 20. AC Milan, 19. Lipsko, 18. AS Řím, 17. Leverkusen. Ty kokos, tak Leverkusen to jako hodně zadrbal v té druhé půlce sezóny. Na 16. místě Newcastle, 15. Neapol, 14. Arsenal, no a nejlepším týmem v té horší půlce tabulky je Borussia Dortmund se 60 body. 15 výher, 15 remíz, 16 proher, skóre 63-64, takže docela vyrovnané všechny tyhle ty statistiky, takže asi zaslouženě ten přesný střed tabulky. Na 12. místě skončila Aston Villa, za kterou jsem to simuloval, 11. skončil Tottenham, no a jdeme do první desítky. Na 10. místě Atletico Madrid se 67 body, na 9. místě Juventus, který měl stejně bodů, ale o jeden gól lepší rozdíl skóre. 8. skončil Inter se 68 body, tak jako je to tady docela vyrovnané. 7. skončilo PSG, taktéž se 68 body jako Inter, ty kokos, strašně malé bodové i gólové rozdíly. Na 6. místě Manchester United se 70 body. Tak jo, jdeme se teda podívat do první pětky. Mimochodem Manchester City, který byl 8., tak bude v té top 5. Na 5. místě Liverpool, 76 bodů. 4. místo Barcelona, 78 bodů. Takže Barcelona bronzovou příčku neudržela,
a propadla se o jedno místo níž na to čtvrté bramborové. No a pojďme se teda podívat na tři nejlepší týmy. Na třetím bronzovém místě Real Madrid, který neudržel to prvenství. Po úvodních 23 zápasech docela jednoznačně první, měl mám pocit 47 bodů, jestli se nepletu. V druhé půlce jich uhrál v uvozovkách jenom 31 a tím pádem se z prvního místa propadl až na třetí. Bodově na tom stejně jako jejich rival Barcelona, každopádně Real měl lepší rozdíl skóre a tím pádem může z téhleté ligy smrti brát aspoň bronz. Každopádně na prvních dvou místech skončil Bayern a Manchester City. U Bayernu se to asi tak nějak očekávalo po úvodních 23 zápasech na druhém místě. Každopádně Manchester City byl na místě 8. a tím pádem teď musel nahrát neskutečný počet bodů. Dokázal Manchester City nakonec udělat obrovský comeback a vystoupat až na vrchol téhleté tabulky? Nedokázal. Manchester City nakonec s 81 body na místě 2. a celkovým vítězem, úplně s naprostým přehledem, je Bayern Mnichov, který uhrál 95 bodů, o 14 bodů víc jak druhý Manchester City. 29 výher, 8 remíz, 9 proher. Naprosto jednoznačně nejvíce výher ze všech týmů. Nejméně proher si připsala Barcelona, a to 8, ale ta bohužel ve spoustě zápasech pouze remizovala a tím pádem nezískávala potřebné body. Každopádně, když se podíváme na skóre, tak tam Bayern 100% válel. 94 vstřelených gólů ku 60 inkasovaným. Rozdíl skóre plus 34. To jako když porovnáme s jakýmkoliv jiným týmem, tak to je naprostá dominance ze strany Bayernu. Bayern má prvenství taktéž, co se nejlepšího střelce týče. Kane nakonec nasázel 33 gólů v lize smrti a stal se nejlepším střelcem. Na druhém místě Mbappé s 28 góly a Vlahovič, který po půlce vedl, tak je nakonec třetí s 26 góly. A pozor! Kane se činil taktéž, co se asistencí týče a nakonec bere prvenství i tady, protože zaznamenal 14 asistencí. Saka, který jich měl po úvodních 23 zápasech 9, v té druhé půlce sezóny přidal pouze 3 asistence, dohromady tak skončil na druhém místě z 12 a na třetím místě je s 11 asistencema z PSG Lee Kang-in. A Bayern opravdu ovládl tuhletu ligu smrti, protože prvenství si připisuje taktéž v čistých kontech. Sice tentokrát na děleném prvním místě, ale i tak si Neuer připsal 10 čistých kont, stejně jako Ederson. Oba dva to navíc zaznamenali ve 38 zápasech. Na děleném třetím místě s 8 čistými konty skončil Sommer z Interu, no a taktéž Courtois, kterých měl v polovině sezóny už 6, ale v té druhé půlce přidal pouze další 2. Můžeme teda celkem jednoznačně říct, že tuhletu ligu smrti na všech frontách ovládl Bayern Mnichov. Pokud se vám tenhle ten experiment líbil, rozhodně dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok, odkazy máte vždy dole v popisku pod videem. No a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.